S organizací Dnes pomáhám spolupracuji jako moderátorka už několik let. Mé jméno je Kristýna Kolibová. Teď jsme zrovna na jedné z akcí Roztoč to. Můžete se mnou potkat třeba i na akci Neboj se mě. A tyhle akce mě baví v tom, že se dozvíte spoustu zajímavých informací a ty lidi, kteří se kolem toho pohybují, neskutečným způsobem nabíjí a dodává to takovou sílu a i pocit toho, že člověk v tom svém normálním životě opravdu řeší někdy kraviny. Můžeme tu vyskúšať například handbikeový trenažér, to je takové to kolo, které poháňate rukami. Je tu plocha, na které si můžete vyskúšať curling pre vozičkárov. A ďalej tu máme napríklad auto na ručné ovládanie, do ktorého si môžete vliesť a pochytať si všetky tie páčky a preskúmať, akým spôsobom je to odlišné od normálneho auta. A okrem toho ešte ako hlavnú atrakciu tu máme prekážkovú dráhu, ktorú môžete absolvovať na invalidnom vozíku. Na vozík som sa dostal po skoku do mielké vody v 15 letech na detském táboře. Každý rok jsme tam prostě si udělali mnohem větší hloubku, ale tentokrát se to nestalo a bylo tam 60 cm vody a já jsem tam ze břehu skočil po hlavě. Paracentrum Fénix mi pomohlo ze začátku rehabilitací, fyzioterapii, ergoterapii. Světová akce, každá má smysl, hlavně protože ty děti to budou vnímat jinak od člověka, který se sám na tom vozíku ocitl, a jenom kdyby si odnesli to, že se doma zmíní, že něco takového je, že nemám skákat do mělké vody, že se mám v autě připoutat, tak má to rozhodně smysl. Jsem moc rád, že jsem se mohl účastnit této akce a společně s dalšími studenty Univerzity obrany tu pomáhat dětem, hlavně dětem s osvětou o životě vozíčkářů, přiblížit jim vlastně svět a celkově si užít tento den. Za mě akce byla připravená opravdu skvěle. Bylo to tady super, vyzkoušel jsem si hodně věcí. Jo, od trenažéru na kolo pro vozíčkáře, vozíček. Sám můžu říct, že ten život vozíčkářů určitě nelehký a proto bychom ho měli co nejvíce lidem přiblížit a sdělit jim, jak vlastně žijí.